My jsme vždycky vnímali podporu zahraničních investic jako podporu investičního prostředí v České republice. A pokud ho zlepšíme na standardy srovnatelné s mezinárodními standardy, se západním světem, tak to je něco, co pomůže všem podnikatelům a všem biznismenům a všem investorům v České republice. Čili takto se na to dívat chceme, takže pokud mluvíme o zahraničních investicích, mluvíme prostě o investicích a to v tom nejširším slova smyslu. Když se podíváme na tu standardní, na ty standardní podmínky, máme sazbu daně, která se zdá být i v tom mezinárodním srovnání relativně rozumná. Navíc může být v některých případech modifikována i investičními pobídkami a k tomu se ještě dostanu. V souladu s pravidly EU máme velmi rozumně nastaven systém možné výplaty zisků těm investorům do zahraničí i v případě nějaké změny investora, znak prodeje té investice, to zdanění je nastaveno velmi příznivě v České republice. Máme tady i ty investiční pobídky a to je samozřejmě věc, která tady byla dlouhodobě diskutována. V minulém roce došlo k velké změně, to asi není nic nového, která omezila právě čerpání investičních pobídek zejména na ty investory, které přinášejí tu vysokou přidanou hodnotu a byla omezena na ty oblasti s výzkumnými centry a podobně, který v zásadě to udělování nových investičních pobídek zastavilo. Potkáváme se zahraničními investory, kteří zvažují svoji investici v rámci většinou Evropy, potom zúženě třeba střední Evropy a říkají, kde by bylo nejlépe podnikat. A já vlastně na trhu průmyslových nemovitostí působím od roku 1998 a vidím, jak se postupně mění ten přístup investorů v České republice, kde to bylo nejdřív takové to super, to je skvělé místo, nejlepší infrastruktura ve střední Evropě, přes Prahu, to je nádherná, tam se dobře žije. A až teď po to vlastně, že vlastně Praha je dobrá, ale už se v ní moc dobře jako nedopravuje. Jsme dneska při vyhodnocování těch lokalit, kam umístit strategickou investici, high-tech investici, nebo i normální opravdu klasickou výrobu na chvostu Evropy. Prostředí, které se začalo vytvářet na úrovni obcí, je tak nepřátelské a povolací proces tak komplikovaný, že když se zeptáte opravdu nadnárodních společností, které působí v celé střední Evropě, tak vám řeknou, prosím vás, hlavně ne v České republice. Dneska vlastně stát nemá vůbec páku na to, aby ty obce následovaly jakoukoliv vizi státu, i když se high-tech. Svaz města obcí podporuje návrhy, které už začínají pomalu vycházet na světlo a budou moct dát pravomoc územně samosprávným celkům právě koeficient daně z nemovitosti diverzifikovat a říct, kdo za jakých podmínek bude mít jakou daň z nemovitosti. Všude ve světě je naprosto zvykové právo, že pokud jsou tam velké výrobní podniky nebo velké podnikatelské subjekty, tak s tou samosprávou spolupracují. Půjde i o nápravu celého povědomí, že kvalitní podnikatelský subjekt na daném území je v podstatě diamant pro toho starostu. Svaz měst a obcí momentálně řeší, jak jsem říkala, stabilitu financí. My jsme byli dlouhodobě stabilním a velmi seriózním partnerem i pro banky. Pokud však risk management bank bude hodnotit úvěry měst a obcí a zhodnotí tam absolutně nejistotu budoucích příjmů, tak se budeme dostávat do úplně jiných kategorií. To nesmíme dopustit. Evropská unie v novém programovém období nám nabízí poměrně štědrý balík peněz, které můžou přijít a můžou přijít do rozvoje našeho území, do priorit, které Evropská unie si stanovuje. Na druhou stranu je tam vždy určitá míra kofinancování a my se nemůžeme zavázat k tomu, že budeme čerpat objemy, které se opravdu velmi nabízí, protože nevíme, jestli budeme mít na kofinancování. Na investice můžeme pohlížet z obecného hlediska, z různých úhlů pohledu, vnímat to různě. Samozřejmě všichni ze škol víme, že ekonomikou hýbou hlavně dva faktory, práce a kapitál, a právě jako investice jsou spojeny s tím kapitálem. Je vždycky třeba mít na paměti, že jsou privátní investice a že jsou investice státní nebo veřejné. Obce, ale i kraje rozhodují o mnohých věcech.
zejména co udělat a jakým způsobem a v jaké míře to zafinancovat. Ale o těch zdrojích rozhodují poměrně málo. V 90. letech i později byly velké diskuse o tom, jak to udělat, jestli by bylo správné, aby součástí té fiskální politiky jako celku byly větší pravomoci obcí, pokud jde o zabezpečení vlastních zdrojů.